Takže zdravím všechny, já jsem vítám vás u dalšího videa a tentokrát máme opravdu hodně nečekanou novinku od Supercellu. Tak, Supercell dneska oznámil na Facebooku a na Twitteru před pár hodinama, že do Clash of Clans, myslím si, že během dneska, přidají friendly battle. Je to teda něco, jako, bude to vlastně na stejném principu, jako to máme v Clash Royale. A bude tam vlastně o to, že nahoře v chatu budete mít nový tlačítko, tam bude jako že friendly battle, bude to něco jako když si dáváte request třeba na trupy, tam zadáte nějaký text třeba s kým chcete bojovat a takhle, někdo vám to teda acepne, všichni ostatní hráči v klanu se můžou dívat na to, jak vy, s někým, vy proti někomu útočíte a takhle, uh, vy prostě tam budete moci někomu zničit bejsku, samozřejmě on se nebude moci jak bránit, on se jenom bude koukat jak mu ničíte bejsku nebo takhle. Takže takhle můžete samozřejmě trénovat a takhle. Když vás teda sundá nějak, nějaký ten spoluhráč na tři hvězdy tak, nebo takhle, tak vám nesebere vám to lůd, nesebere vám to e, pohárky, nic takového. Všechno bude teda zdarma, žádný e, nic se nemusí platit za ty bitvy. Útočit budete s trůpama, který máte zrovna v kempu, takže to nebude tak, jako že si tam naťukáte 40 lava hondu a takhle. Prostě útočit budete s tím, co máte právě teďka v tom army kempu. E, ten, na který vy budete útočit, ten prostě ten defender, řekněme, tak ten si může vybrat baseku, na kterou z nich zautočí. Vybere si třeba, dám příklad, nějakou baseku, aby to měl silný, potom tam může dát nějakou trollbaseku a takhle. Takže opravdu úplně úžasná věcička v klešku, konečně se tam bude moc něco dít, můžete si porovnat vaše bejsky a takhle, ale je tu jedna věc, rozhodně, nebo podle mě, to opravdu hodně naruší, nebo dokonce i zničí klanvory, protože hráči si budou moct teďka okopírovat bejsky proti hráčů a pak je zkoušet, pak je jakože zkoušet v jejich klanu a útočit na tu bejsku, kterou má ten protihráč v tom klanu. Můžou proti tomu takhle vymýšlet taktiky. Samozřejmě, dalo se to i do teďka třeba přes X mod, ale tak ten už je teďka, za to už se všechno banuje, za tyhle věcičky. A tak jo, takže si myslím, že to opravdu hodně naruší ty klanvory, za což, což se teda celkem bojím. Ale jinak bych teda řekl, že je opravdu strašně super nápad. Myslím si, že, to, že se to bude opravdu hodně využívat a že ty klany taky nějak, jakože trošku zase, zase se tam bude něco dít. No a tohle by bylo teda z tohohle krátkého, rychlého videjka všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit, lajkem, vy už to znáte. Já se na vás teda těším zase u další vydryka. Mějte se krásně, užívejte si update a. Tschüss.